Ještě před začátkem videa bych vás chtěla upozornit na to, že mám teď nový merch v Robloxu a najdete ho jako Makouškovy krtečkovské kalhotky. Budu moc ráda, když si ho koupíte a sejdeme se s ním společně na streamu. A teď už zpátky k videu. A já jsem Maky a vítám vás dneska u dalšího dílu z Bubblegum Simulatoru a dneska doskáčeme na nový a dneska zkusíme Candylandu doskákat do nového, nebo získat nový portál, bylo tam přidáno další patro a zkusíme tam doskákat. Měla bych si vzít jiné ty, nebo mám je? Jiné pety, když si nejsem jistá, jestli jsou na ty, jo mám je, tak super. Jo, ale všimla jsem si, že můžu mít 4 pety. Třeba to tam bylo, to já fakt nevím, ale předtím, nebo jsem to aspoň takhle, jsem to nevěděla. Ale říct si, seženeme nebo sebereme si bedny. Hodně lidí jste mi tam psali do minulého dílu, že jsem, nevím, asi si nespomenu. Něco ve stylu, že proč nepoužívám ty portály. Lidi, nejdřív to dokoukejte a pak teprve pište komentáře. Takže mně tak přijde, že hodně lidí z vás to nedokouká a hned tam píšou komentáře. Nejdřív to dokoukejte, pak pište komentáře. To bude asi jediné, co po vás budu chtít, protože to je to samé s těma hvězdama. Jo, už vím, co tam bylo. Minule s těma hvězdama. Jo, jsem taky tam? Teďka si nejsem stá. S těma hvězdama. Přímo tam píšu, ne, nechtěla jsem tam. Přímo tam píšu, že vím, že to je pro pety. Asi 10 komentářů. Je to pro pety! Lidi, psala jsem to tam, bylo to tam a pak jsme na to přišli. Dokoukejte to a pak můžete mluvit dál. Teda takhle, pak můžete psát dál, takhle. Takže nejdřív to dokoukejte, prosím. No, jste si mohli všimnout, byly tam další dveře a máme tady pokračování. Nevím, jestli tam doskáču, protože nemám teďka dost velkou bublinu, mám ji fakt malou, takže, ale pokusíme se o to. A tamhle skočím sem. Takže to zkusíme docílit a někdy bych se měla taky konečně dostat i do toho posledního portálu, co je v tom normálním světě, protože tam stále nemám otevřený. V tom pátém portálu, ten jeden portál nemám prostě otevřený, já tady to nedoskáčím, nevadí, teď skočíme sem. Takže to. Jinak, myslím, že jinak jste mi tam asi nic nepsali, tam nedoskočím. Ha, nevím skákat, jo. Jasný, tam taky nedoskočím. Nevadí. Jinak asi nic jiného jste mi tam nepsali, jenom jestli nechci pety a tak. Ne, nechci. Doskočím sem, prosím. Nedoskočím, sakra. Nebudu to prodávat. Takže ne, pety fakt nechci. A to asi všechno, no. Co bylo asi důležité. Já fakt neumím dneska skákat. Jsem si to na začátku zkusila. Nebo než jsem šla točit. Ježiš, já jsem fakt takhlavý člověk. To je hrůza a děs. Yeah. Proskáču furt na to stejné místo, když tam ani nedoskočím. Chápete mě? Já ne. Doskočím sem. Prosím. Jo, aspoň někam. Vidím, že Domča mi tam něco píše. Sorry, Domčo, nebudu ti odpovídat. Potřebuju skákat. Jo, už to chápu, jak to je možná postavený. Jo, teďka spadnu. Kašlu na to. Kašlu na to. Zkusíme skočit znova. Než dopadnu, že jo. No, tady si to ještě sebereme, že jo, a tam skákat. Trochu to tak vypadalo, kdyby to bylo postavený na takhle jakoby dokola. No. Buď jsem slepá, nebo blbá, že jo. Nevím. Jedno z toho určitě. A dobrý. Ale jo, někdo si tam vlastně stěžoval, že je vlastně stejně levý jako já. Tak dobrý, nejsem sama. Jasně, tam taky nedoskočím. Super, já jsem se na to tady vykašlu a skákat nebudu. Ha. Ne, kvůli vám tam zkusím ještě. Poslední pokus, jinak na to fakt kašlu. A mohla bych si taky pořídit lepší tu žvěkačku, co? Možná by to šlo i líp. Tam skáču. Ne, tam neskáču. Sem skáču.
No jasně, tam nedoskočí. Jebne. Tak ještě jednou. S tím třískru tady. Kam skáčem? Tamhle skáčem. Skočím tam, doskočím tam. Super, asi možná, jo. Kam skáčem teďka. Vadí mi tam ty křídla. Tamhle skočíme. Jasně, kde jsou dva nad sebou. No. Na to kašlu, jdem to zkusit do toho normálního světa. Jo, spadni si až dolů. Sakra. Skočíme někam, kde je portál a kašlu na to, protože mi to nejde, takže zkusíme v tom normálním světě. Myslím si, že mi to o moc lépe nepůjde, ale... Jo, udělej si piruetu ještě. Tak já tam dopadnu, že jo. No vidíte, už budu skoro dole. No už jsme na světle. Aha, já jsem pod mapou. Super. No nic, jsme v normálním světě. No já se jdu zkusit spíš pokusit o ten normální, protože tady mi to fakt nejde. Jo, jsem možná levá, já za to fakt nemůžu. Takže jdem to zkusit. Jo, tohle toto nemám. Jo, ale já tím pádem potřebuju do toho druhýho. Sem potřebuju. Pak do dalšího portálu a pak možná budu mít další portál, že jo. Hele, tady bych si to mohla vzít, co? Ale mohla bych si vyměnit tím pádem pety, když tyhle ty nechci. Tohle dám pryč, tohle dám pryč, tohle si vezmu a dám si tam ještě třeba tohle. Super, teďka si vezmu tohle. No, jdem to zkusit tady. Tam mi to nejde, jak to zkusíme tady. Jo, sem ne a jdem skákat. Jo, tam nedoskočím, tak ještě jednou. Hihi. Tak ještě jednou. Dobře, tak tam taky nedoskočím. Lidi, už jsem asi tak v polovině a stále nic nevidím. Nebo takhle, nevidím konec. A právě tak si čtu komentáře, nebo spíše takhle chat si čtu a začínají mě hledat. To je špatný, musím jim utíct. Prej, jde se pátrat, jo. Sakra, tamhle zkusíme vyskočit. Tyhle, kdy je už ten konec? Já už chci být na konci. Smrt moje. Tady prosím, vyskočím třeba sem. No, tam bych to taky zvládla, nevadí. Máky, kde jsi? Já si myslím, že ti odpovím, jo. On by bude. Ježišmarja, ty až tohle uvidí, tak... Věřím, že Domča bude mít záchvat smíchu. Aha, vidím. Já vidím ostrov fialovej. Já budu na konci. Díky. Jdem skákat. Vidíte, už toho museli vidět taky. Nejsem slepá, že ne. Nemám brýle, ale... vidím, vidím, počkejte. Tady je. Tady je něco. Čekaj, kam skáčem, vůbec nevím, kam skáču teďka. Sem skáču. Teďka, jestli bych spadla, ježíš, já bych... Sekla bych s tím a už bych to nedala. Ne, tam nedoskočím, tak skočím jenom na tohle ten. To není vtipné. My tě hledáme. Hledat můžete. OK, prosím. A lidi? Máme to. Děkuji, děkuji. Můžete mi poděkovat. Tady se bude hvězdičky, že jo. A tady dostanu XP cheat. Co myslíte, najdou mě nebo ne? OK. A my jdem do Candylandu, protože... Ha, jim zdrhnu. Takže, jo, tady si to vezmeme taky, že jo, čestku hezky.
čau, na tom stojí mamče. Bože. Stojí ty hajzlíku, počkejte, já schválně spadnu. Juteču. Maky. Já musím k portálům, tamhle jsou portály. Doufám, že není tamhle dole, protože to by mi mrdlo. Sakra, ona tam je. A nevadí. Nevzkákat. Nejdem. Já tady fakt s nima budu hrát na schovku, jako máš. Bože. No nic, ten Candyland uděláme někdy jindy. Takže spadneme dolů, prodáme žvěkačku a zkusíme si pořídit novou žvěkačku. Oh, to byla celkem vejška. Ups. Mě starší... Oh, prosím, ne. Čeká, tak zkusíme někam... No, super. A zkusíme sem. A vezmeme to portálem, jdem prodat rychle žvěkačku. Dobrý, nikdo nic. Prej, halo, je stream, tohle není. Jdem to prodat a jdem si koupit žvěkačku. Candyland necháme na někdy jindy. Teďka přemýšlím, kde je ten nákup. Ve dvojce? Myslím si, že jo. Mám na něco? To je druhá otázka. Hele, za 30 experiment. By se mohli. Tak jo lidi, máme novou žvejkačku. A doskákali jsme konečně v normálním světě nejvejš, takže Candyland si necháme na příště, takže se mějte krásně a uvidíme se u příštího videa a čau!